Nevíš, jak se to dělá? Jo, já Zase, zase natáhni hraju. to. Aha, už to chápu. No, tak ty jsi to pochopila, nedáš to. No, možná lepší bylo, když jsem to nechala. Ne, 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 Tam nemusíš Já hrát, jsem teď víš to. nehrála, ona si dělá prostě sama vlasiak. Hello, já už půjdu teda za chvíli spát. Každopádně jsem vás chtěla ještě takhle pozdravit, protože jsem si s váma takhle dlouho nepovídala. Každopádně, pokud jste neviděli ještě nejnovější video, které vyšlo na YouTube, tak budu moc ráda, když se podíváte, dávám tady odkaz. A dneska taky vyšly nové fotky, konkrétně 4. Já jsem fotky mám dát. Dokonce jsem si i pobrečila, protože ne, já jsem na tohle fakt jako úplně emočně nestabilní, protože já prostě nevím, já chci, aby ty fotky byly jako pěkný. A teď já jsem nevěděla, jaký, přeposlala jsem to reálně všem mým kamarádům a nikdo se nezhodl. Takže jsem tam dala všechny 4 a chtěla jsem vám poděkovat za váš support. Moc mě to těší. Tuhle větu jsem řekla třeba po 10., protože ty storyčka, které jsem vám nahrával, tak jsem nenahrály. Prostě tady ty dementní aktualizace Instagramu fakt nechápu. Ani to nefunguje. Mega mě teď ten Instagram blbne. Vůbec nevím, co s tím je, takže doufám, že to nějak spraví, nebo nevím, že už to prostě nebude tak blbnout. A konečně mám, už teda pár dnů mám TikTok zpátky po týdnu. Konečně, takže jsem teďka dávala nějaký TikToky. A tohle bude asi poslední story, se jdu teď vyčistit zuby, mějte hezkou noc, nebo víc stories mluvených už by asi Instagram nezvládl, tady ta aktualizace, no nic, dobrou noc.